Takže čau, já vás vítám u reakce Bachtele Roma, což je nejspíš sociální síť vedle mě, tak bych ti kopla do tichy tvojí gadžovský drýchsky. Jestli si cikán rozmyslí, co řekne, tak proč do píči přepadávají nevinný ženský, proč do píči znám tady známýho, který prostě šel jen tak do píči, počkej, co budou dělat imigranti gadžům, se poserou. Skurvy syn pojebaný, třeba ho najíst, kde bývá na stěhoserou. Chovat se ku němu a žít s ním, s tím buzerantom a zničit ho toho kokota. Píše tak šestiletá horka. Výchova jak piča. Chcel by si být piča. Taky, jako mý. Len to je škoda, že nikda nebudeš smac na nás, deges. Hele kluku, mluvíš z cesty, kdy se vyspaserou. A soho a musíš jíst hodné halusky, aby si já dozral, kojenec. Cipl ty cipa ku ciplej. A za ty keci chasle dake pale minc a bule dipen te koda vytacit. Co do piči napsala? Magor trubka kefi se vyrovná gadzo piča. Okolo cigana nikda zavidza ze cigane sebe lepsi zia jak gadze. Piča. Měry se s tím, že jednoho dna budeme mít romáci většina a s tím už neurobíš nic. Piča! Hej more gadžo ty kreténe, zase hazíš všechny do jednoho pytle, ty pičo, rozbiju ti mamu, zabiju ti tetu, zabiju ti babi. Piča! Ahoj, vítám vás u dalšího videa a právě jsem se dozvěděl, že nějaký kripl chce sjednotit Česko-Vietnamskou republiku. Tudíž chce vytvořit česko-čínskou vlajku. Přitahuje to samý pohlaví. Ale stejně cikánům jde o to nás vyloučit z Německa do USA někam jinam, prostě si česko-ruskou vlajku. Prostě přijde mi divný, celý tuto, prostě toho chlapa to nemohlo napadnout, když to ještě... Ukážu vám fotku. V penisovej dírce bude zapíchlej penis. Mi 15 a mám kamaráda, s kterým jsem už dříve chodila. Nedávno jsme spolu měli sex, ale nic to neznamenalo. Jestli chceš píča. Píča! Kamarádka má takový větší problém, včera spala se svým přítelem, on udělal, přemýšlí nad pilulkou po, tak když mi bude kluk prstit, může mi protrhnout prdel. Ahoj holk, ahojte holky, v kolika si myslíte, že je normální mít první vaginu? Mně brzo bude 3, já měl jako první vaginu, 16. A ne.